Dámy a pánové, naším dalším hostem je Hana Žertová. Hana Žertová, lékařka veterinární, ale specializovaná na psychologii. Nebo psychiatrii? Tak i tak asi, no. Takový zvířecí psychiatrie, psychologie, že jo. Já teda jsem moc rád, že jste přišla, protože já tady mám pár případů, který jsou nejasný. Já bych vám je hned ukázal, to jsou vzatý z YouTube. A tady máme první, to je pes, který si chce zahrabat misku, ale dělá to s prostěradlem nebo s nějakým hadrem. A to video je velice dlouhý, tak co s tím třeba, když mám doma takovýho psa a teďko on mi začne, pojďte, on si takhle kousne, jakože to dožere, teď zjistí, že ne, a teď zase bude zahrabávat. Tak je na to nějaký recept, nebo co, jak byste to diagnostikovala? No tohle teda shodou okolností je moje pacientka. To je vaše pacientka. Ano. A tak ta diagnostika, to nejde takhle od boku, že jo? Ne, tak střelit, já vím, no, jo, tak, ale jenom tak zhruba, aby člověk viděl. Takže jsem tam chvilku byla, nechala jsem si to ukázat a ptala jsem se tak dokola, proč, kdy, jak to vzniklo. No a ta fenečka, ona vůbec nejedla, ona 3 týdny nejedla, úplně to je šarpej, dívejte, jak je vychrtlá, chudák. A ona místo, aby jedla, tak kdykoliv dala jídlo do misky, tak to takhle chudinka schovávala. Jako, že si dělá zásoby. No. Jako zase, až bude období, kdy nebude jídlo? No, jenže tohle souviselo s pohlavním cyklem. Ta fenečka byla pohárání, měla takzvanou falešnou březost, jak se říká. Takže tohle to je takový přehnaný mateřský chování. Ona to všechno, to jídlo, schovává pro ty svoje děti. Fiktivní děti. Který nemá. Děti, ano. No, to je na blázinec. No, to skoro jo. No ne, a... No ne, tak a dá se to nějak zmírnit? No, víte, co jsme vymysleli? No. My jsme jí totiž to jídlo všechno naplnili do takové plnící hračky, taky tady mám. A ona, jako o jídlo se rozdělí s těma dětma, ale o hračky to se dělit to ne, nemusí. To jsou její. No, takže si vzala tu hračku a všechno to z té hračky vyjedla. Takže oni potom krmili z té hračky a ona hračky se namočila. Z té hračky a tím se vlastně. No, teď tady máme další kousek, to je taky pěkný. To bude zajímat i vás, paní Soňo, to se podívejte, tady předvádí pejska služebního, malinko bojový plemeno, arabo. No a podívejte, jak ho hryže přes celou hlavu. No, pěkně, tak no. Co to je? Co s tím? Je tam nějaký tohle moment, jako, co byste mi jako poradila, kdy uvidím, že bude odvírání držky přes celý obličej? No. Určitě si ke psu takhle nesedat blízko a už vůbec se nad něj nenaklánět a dívat se, co ten pes říká. Ono tady na tom videu je to je strašně rychlý. Ano. Aspoň vidíte, jak rychlý ten útok je, to než se stihnete leknout, tak jste bez obličeje teda. Ale ten pes krásně ukázal na začátku, on se olízl a podíval se na toho psovoda. On říkal, tím, že se olízl, to je taková první známka znepokojení toho psa, dívejte. Olízl, jo, takhle, na budu žrát, ale obličej. Ne. Ne. Ne, on se podíval na toho psovoda a říkal, co mám dělat? Ten chlap se mi tady vůbec nelíbí, co s ním mám dělat? A psovod nic, koukal se na toho reportéra tam. Ten pes se olízl, říkal, mně už je to fakt strašně nepříjemný. A teď ten chlap místo, aby šel dál. Tak se naklonil nad něj. On ho chtěl pohladit asi nebo něco. Hmm. No tak dobře, a teď no, máme další. Ten pejsek měl pocit ohrožení. A teď se podívejte, teď máme takový těžší případ s kočičkou. To něco uvidíte, to je podle mě poměrně komplikovaný případ. No, to kočce se to nelíbí, evidentně. No to vidíme, že se jí to nelíbí. Ano, ano. No. Ale to se dívejte, jak to vypadá, když se jí to nelíbí. No. Tady je vidět, že se jí to nelíbí, no ale zase na druhou stranu uvidíte, co ona dokáže. A on furt jí hladí a nezabírá to. No právě, no. A teď jí měl pustit. Pustit špagát a sledovat, kam kočka jde. No ale ona teda jako, hele. No ale vidíte, ta kočka chudák bojuje o život.
No ono to vypadá ale o jeho život, že bojuje trošku. Teď podívejte, co se děje. No tak to je no, to řešení tohle. No, to ne. Ne, pustit špadák. A ještě křičí, že jo? Aha. No, když kočka takhle se ozve... No počkejte, to neskončilo, to... dodávejte pozor. Ona no, nakonec vyhraje. No ale to už je nejvyšší čas ji pustit. Se dívejte. No? Hele, a teď to přijde. No, se omotává. A rav ho, hele. Hele, ona nakonec vyhrála. A co? A pustí, vidíte? No toho chlapa ona pustí domů, no. No. Hele. No. A ten je vyřízený, že? No. No a takhle ho ona si ho omotala. No. A tady udělala záhryz. Jo. Se zádrapem. No a pak no, tady máme ještě jedno. Aha. A to je zvláštní, bych řekl, velmi komplikovaná diagnóza. To víte, pes? Hmm. On má nějaký problém s tou nohou, vidíte to? Je mu vadí vlastní noha. Hele. Podívejte, hele, on je úplně na nervy, že má nohu. Hele, podívejte, jak je naštvané. A ona si nedá pokoj. A chce mu vzít tu kostičku, no, že? No. On je úplně prožárlený a tu nohu nenávidí. Hele, hele, on napo... No ne, tak co s ním? Ne, tak ale... Tohle je nemocný pes. Já no. Myslím, že tohle, i když to vypadá legračně, no, ale ten což... pes má nějakou chorobnou představu. On tu nohu no, má tak my jako ho neznáme, nepřítele. My ho neznáme hlouběji. A tak, když přijde pes, tak vy poznáte třeba na první pohled tak plus minus, jestli je v pořádku psychicky, nebo jestli malinko má depresi, nebo jestli je... Ke mně nepřijde pes takhle jenom. No. Ke mně už přijde s... Prostě ten majitel zavolá a no, řekne, kdyby, jaký má problém. Problém. No, a kdybych takže... přišel se psem a řekl, podívejte se mě na ně, paní doktorko, jestli jsou v pořádku. Jenom tak jako od pohledu. Třeba... Jako psychicky? No, psychicky. No tak vy jste psychiatr, ne? Ano. No, tak psychicky. No, tak to nepoznám na první pohled. No, ale tak odhadnete, jestli tam něco hrozí. Přiveďte mi ty pejsky. My jsme tady nechali sebrat v Bratislavě 4 pejsky. Jo. No, to je no. Dobrá partička. A... Oni jsou všichni hodní, ale mně přijdou smutný. Dobrý, už nám je tu, nechte, jsou tu v nejlepších rukou. Tak, děkujeme, tak. Rozumím, mně přijdou smutný. Ne. Tak podívejte, jak přišli, jsou tu v cizím prostředí a hačaj. No, ale no. Nosí. A co je na nich smutnýho? No jak tak sedějí, ani se neradujou. Tak trošku koukají, kde je panička, ale jinak dobrý, vrtí v oca se. Tohle je větší, ten se líbí. Ten se líbí no. Soně, že jo? Můžu si ho vyzkoušet, tohle většího, děkuju. To pak zkusím domluvit s majitelkou. Mě by stačilo na 14 dní, tak. A tady, podívejte tamhle, ten sedí, hledí. No. Jako tamhle je u Joža, jako kdyby u něj vyrůstal. Přitom to není jeho majitel. No právě, ale to svědčí o tom, že to jsou dobře socializovaní psi, zvyklí na lidi, zvyklí na rušný prostředí. To jsou perfektní psi. Jo, no já myslel, že půjde za páničkem, no, že budou nervózní. No právě, dívejte, nikdo z nich není nervózní. No právě. Trošku koukají, kde je panička, no ale dobrý. Neutíkají, načepou se strachy, nekulí oči, nic. No kulí oči, jak poznáte, že kulí oči? Jste viděla psa, co kulí oči? Ne. Ano. Budoka, ne? Ne, no tak buď to, když teda má s váma třeba nějaký konflikt, tak se podívá tak, že opravdu ty zornice má rozšířený, upřený pohled. Celý je takový strnulej, naštvaný, takže to hnedka vidíte. A nebo když se strašně bojí. Já měl 13 let psa. No. A byl úžasný, jak můj... No jo. Matlíci. Jsou fanouškové elánu všechno. Thank you.
Ale třeba já vám řeknu, co jsme měli s tím psem, jo. Byl boxer, krásný, jaký šampion u nás v baráku a tak. A on trpěl strašně plynatostí. Boxeři mývají tak. Boxeři mývají, že? Nám by pak z toho měli oba trauma. Když jsme třeba jeli tramvají, tak on kulil ty oči, jak jste říkala. Že to na něj jde. A já na něj kulil, že teď ne. A oba jsme byli stresovaní, až já trošku ztratil vědomí. A všichni okolo taky? No ne, nás vyhodili z tramvaje jedno. On nám řekl, kdo jste se přinesl tu dobrotu, vystupte. Ale co třeba s takovýmhle traumatem, kdy to máte s tím zvířetem společný? Teď já jsem se snažil botou mu zacpat takhle jako... Ale to ne. No tak, to... a pak jsem ucítil teplo na botě. Bylo po všem. No někdy stačí změnit krmivo trošku. Ne, my to pak to měli už psychický. Když jsme vlezli do tramvaje, jsme oba na sebe kouleli. Ne, teď ne. A on na mě dělal a volizoval se. Že jo, no, byl nervózní, ano. No. A já ne, teď ne. A nebo jsem říkal, vydrž to aspoň na Klárov. No, ale stravu měl, jako, pak to neměl, když jsme vylezli, nebo to tak dobrý. To bylo dobrý. Jenom ta tramvaj to no, dopravní prostředky. Jakmile tam bylo víc lidí, tak to na něj přišlo a na mě taky teda. No, vidíte, a tam se dělá takzvaná desenzitizace. Tak, ano. To jsme nevěděli. No, takže vy jenom přijdete k té tramvaji, toho pejska pochválíte a zase jdete pryč. Druhý den přijdete. Jo, trénujeme. A nastoupíte do té tramvaje. A dřív, než to na něj přijde, tak zase vystoupíte. Zase. No, a takhle to děláte. Tak, a pak si svezete řeknu... jednu zastávečku. A dobrý, a zase vystoupíte. A nebo bych mohl mít uniformu řidiče tramvaje doma. Vešel bych do pokaře, bych jenom tak desensitizujeme tady, nebo jak se to říká. Ne, no a to je na rok práce. No, to trvá dlouho. Tohle je takový opravdu pomalý cvičení, ale... Začnou říkat lidi, ale máme ten chlapek chodí s tím psem k tramvaji a domů. No, ale ten úspěch potom, ten je trvalej. Hana Žertová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou buď v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.